tvrdší, lepší, přiběželi dobře, krásný mráz, nádhera. Běžej hezky, tak jsem do toho šla taky, protože mi byla zima na ruce. Já jsem tady avizovala, že závodníkům zima není, ale přesto asi jo. Nicméně tam se ještě na ten start, protože jsem viděla, že si viděl tak pokudu až vlastně na třetí pozici, takže jsem tak jako odrval. Viděl jsi, že závodník přijde. No já jsem se chtěl taky podívat, jak jedou ostatní většinu, tam je člověk pořád sám. Tak jsme jeli společně asi 3 kilometry a bylo to krásný. Tak to je hezký, protože tady říká Jirka, už je druhý závodník, je to teda Michal Ženíšek, 23, 23 na Keje. Tak jak to šlo, Michale, dneska? Dneska to bylo lepší, byla tvrdá trať, paráda. Ale ten Jirko je sakra dobrý.
holka. No jo, zvládla jsi to. Koukám, že soupeřku si někde nechala opravdu daleko za zády. Někde už jste z začátku nebo chtěli spolu? Před kopcem jsem chtěla a pak už jedem. Výborně, takže zdá se, že jste perfektně připraveni, takže gratulace. Takže je to třetí místo pro Václavu Kuříkovou. Super, krásný, dobrý. Dneska to bylo lepší. Jak se jelo? Jel se dobře, akorát je to namáhavý. Tak proč to děláš? Dneska skvěle, úplně úžasný.